aréně v solo padá na ten stožár. To je nějaký mucin, ne, ty kokot. Co je hrát na placement, pičo. Ti zajebalo, ne? Proč bys padal na stožár, kámo? Ova. Stačí jenom zabíjet tapeky, máš nejlepší loot. Ano, AKčka je dobrá zbraň, by the way. Tak tohle byla největší fiesta, ty kokot. Ty pičo, uklidni to, bro. Halus prostě, vidíš, dám jednu bounty. Doslova ti stačí přistát na tohle tapeka. Dvakrát kliknout, zabij tapeka na landingu a máš fialovou zbraň. Co to je za sračku do piče? Yep. Takhle broken je čárčka. Někdo píše ty čísla, mě nakrát dávajte timeout, prosím. Takže... Nice. Píčo. Co dávám za bomby, kurva? A tak mu dám timeout já. Mám ok, mám jdi hovnu. Koukejte, čeká. Insane. Ty zasraný elko skurvený. Naposledy to jsi takhle kempil v kouně, ty nulo. Nějaký tryhard, kámo. A? O! Co? Já nevím, kde je. Come on. Proč fightíme se zasranýma krystalama do píči v Battle Royale hře? Má fialovou taku, jestli je decent, jsem dead. Já nemám šance proti tace. Takže jestli ten týpek umí hrát tu hru, tak jsem dead. Jestli teda umí něco jiného, než jenom campit nade mnou jak koko teda. Tak kdybych věděl, že jsi tak brain dead, kámo, že se odebeš bounce padem, tak... To víš, že bro, mě nebudeš podebávat. Nice edity, bro. Ty pičo. Velké dík, šéfe. Velké dík. Zachránil z něj. Si nějaký malý dono na cases. Díky, Arvixe, díky. Stává se největším sponzorem tohle streamu. Díky, šéf. Na. S tímhle mi vyhul, kámo. Už mě polipte, kámo, prdel se zasranýma krystalama, legit. Prostě hrou Battle Royale hru a teď se nějaký portí skrz stěny. Ty zajebalo prostě. A jako teď co budeš dělat? Já ho minu. A to je moje první hra, mám to kšedajím. To nestíhám, co? Nevidím ho. Nevidím ho! Jsem dead na zónu. Vyhl mi týpku. Ale že jdu ze zóny kolem toho tapeka, on je nestřílí. Aha, přijel na to. No to je aspoň chytrý tapek, ty pičo. Borec je low, tak mě nestřílí, kámo. Převíš, že mě začal střílet jako za webu, jen tak. Škoda, že
týpek, co ty vole se sotva hýbe, má jako jediný IQ, ty vole, v téhle hře. Tady mě někdo snipil, ale já tady je. Ne! Kámo, ty pičo. Mě zase nablití, kolik má těch splashů, kámo. Jako má 100 na 100 kvůli splashům, no. Nevím, jak se má k tomuhle vyjádřit. Nevím, no, typek má prostě... Pičo, to je taky sračka, ty splashe. No, jsem dělal datkou, no a suklaka. Tak to by docela zajebalo. No, bohužel mě to nevystřelilo, no. Ježiš. Jsem si ho nadhodil tou kounou, kurva. Jsi taky... Kamo, ty máš vyloženě? Nevím. Jak jsem tě ještě nezabil, kámo. Dobrý, to nikdo nevěděl, jo? No, tak to byl vyloženě sevič, no, tohleto. To byl ten váš sevič, čete, jo? Já jsem úplně... Ty pičo, proč je prostě voda, kámo, tady takhle? Tohle je strašně dobrý na kouně. Ne, jestli to viděli, ale jak jsem mu tam dal tu kounu, tak jim to úplně totálně rozjebalo aim. Nevím, jestli jste to viděli, a šlo to docela dobře vidět. Pojď mám 30 bumpedů paréně. Proto je lepší dávat kounu. No, takhle doufám nebudeme hrát, že ne. Okej. Okay. Jo, je v písku, no. Zajímavý bloom na to, že mám zlatý Oscara. No, ty pičo, tapek je docela zmatený, no. Ale tak tapeku jako, vykempil jsem placement. Máš body v plusu. Už můžeš umřít, už máš body v plusu, kámo, neboj. Já ti věřím. To jednou dáš těch 20k bodů. Sice tam budeš žerat totální píču, ale jednou to dáš. Tak můžeš flexit na ty kámoše. GG, no.